Ahoj děti, podíváme se na stranu 23, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah mnoho úhelníků. Tak se dívám na úlohu A, vidím tady čtyřúhelník, no a ten čtyřúhelník je narýsován na tečkovaném papíře. Obsah mám vypočítat v centimetrech čtverečních. To znamená, že bych měl počítat čtverečky, které mají stranu 1 cm. Takže jsem si vzal pravítko, tady jsem to přeměřil, tady jsem to také přeměřil. Takže fajn, takže tenhle ten čtvereček, když si tady takhle. Ještě propojím ty tečky, má obsah 1 cm2, tenhle ten také. Takže to jsou 2 cm2. Tak tady si to můžu taky takhle propojit. 1, 2, 3, 4, 4 cm2. Řešení, mám to dobře. Tak, a teď už si tam ty tečky dodělávat nebudu, čili tady je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, pět cm čtverečných a tady tři cm čtverečné. Je to dobře? Je. Tak já si to ještě procvičím tady na tom interaktivním cvičení. Tak, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. 11 cm čtverečných. Dobře, tak a teď už to nechám na vás. Chviličku počkám. Spočítejte, kolik, jaký je obsah toho mnohoúhelníku? A už to máte? Tak, 9. Dobře. Další, kolik? No, tohle je lehké. 7. Výborně, kdo jste to zvládnul. Tohle už je trošku těžší. Tak, schválně. Spočítejte. 10 cm čtverečných. Tady kolik? 5? Ne, 6. 6 cm čtverečných. No a tady je poslední. 7 cm čtverečník. Tak, fajn. Takže v tomhle cvičení jsme si procvičili výpočet obsahu mnohoúhelníku, ale za pomocí tečkovaného papíru, kdy ty tečky jsou 1 cm od sebe vzdáleny, takže tvoří čtverce o ploše 1 cm čtvereční.